Jednou. Zde můžete vidět můj MP4 přehrávač. Znovu, jo? Protože já tam budu stíny a to ne. Zde můžete vidět můj přehrávač Samsung Galaxy S Wi-Fi 5. Má 5palcovou úhlopříčku, hardwareová tlačítka, klasická od Samsungu, zpět hlavní menu nebo správce aplikací, takové druhé jako kdyby menu, webkamera 0,3 megapixel, reproduktor na hovory přes Skype a různé. Zde máme 3 megapixelový fotoaparát, přesněji 3,2 megapixelu, LED diodu nebo blesk, 2 reproduktory. Zde máme ovládání hlasitosti. Tu máme otáčej to. To nemůžeš. Ježiši. Víš, jak to bude vypadat? Natáčím. Já to sestříhám. No tak znovu, jo. Vůbec takové blbosti nedí. Zde máme ovládání hlasitosti, vypnutí, zapnutí, 3,5 mm jack, tak jako u jiných telefonů, mikro USB, zde máme mikrofon, vevnitř máme 2500 mAh baterii a to je asi tak vše. Nyní se podíváme na samotný telefon a zapneme si ho.